Ok lidi, vás tady do mého dalšího videa, tentokrát, no to je taková menší informačka a potom se vrhneme na Phantom Forces. Za prvý prohlásil jsem, že tady tu blbost že tě hrát nebudu, ale nemám co hrát, takže asi hrát budu, bohužel no. Takže asi nějak tak, jestli máte nějaký tipy na hry, které bych hrát mohl, protože upřímně MMko se mi točit nechce a víceméně ani nic jiného. Takže se podíváme tady tu blbost a mezi tím vám ještě povím tak, že jsem zpátky od takového menšího cooldownu, který trval asi týden nebo tak nějak. Takže teď už by videa měly vycházet normálně. Jinak všem děkuju za podporu, když jsem tady dlouho nebyl. Tak no, jednoduše pustíme se do toho. Takže jako tuším, že to začíná tak, že kliknu na to play. Já jsem to fakt v životě nehrál, přísám. A nevím, jak to funguje, takže asi taková, jako, co se to sakra děje. Ok, takže asi nějak takhle, já to aha, Firefly Kills, vidíte tady, když tak rank 0, všechno mám 0. Takže, co tady teď mám dělat? Dobrý, tak jo, jsem asi na nějakém bojišti. A není to až tak špatný. Špatná grafika a jako... Ale jakože hrozný movement je tady upřímně, to je... Aha, takže momentálně tady se střílí. Jo, Team Deathmatch. Aha, jenže tady je sranda to, že jo, Ghost of Phantoms. OK. Já nevím, koho mám zabíjet. Trošku mi vadí, že tady nemám vlastní skin, ale... Dobře. Já vůbec nevím. Vím jenom, že se shiftem sprintuje. A někdo tady už po mě střílel? Nebo bylo to po mně? Jo, dobrý. Cetrlou si můžu skrčit. Ale já to sakra něco se dobrý. Jenže já teď vůbec nevím. Milí váci, já vůbec nevím. Jako... Mrtvej. Ok, asi je mrtvej. A my jsme vyhráli. Ok. Ok, já nevím, proč se nemůžu hejbat, ale... Auto team rebalancing, ok, no. Takže vidím, no, tak jo, já absolutně nevím, já se chci už hejbat, ale... Jak mi to nechce dovolit? Já nechci být Ghost, já chci být Phantom, sakra. Já jsem získal uniform. Co? Počkej, co? Case inventory, tady. Uniform key, starter key, počkej, to je... You must use uniform, aha. Já mám starter key, takže to je něco jako opravdu CS-ko. A musím tady použít klíče, ale já nevím, sakra. Asi takhle. Deploy. Hello, jestli něco. Next login bonus. Počkej, ale já chci hrát! Deploy! Weapon loadout. Jako co je? Scout, support, co? Herce bazu, já už jsem si myslel, že to je bazuka. Ok, tak počkej, teď ani nevím, jak se dostal zpátky, takhle. Ano. Ale počkej, ne. Já chci tu. M4. Tady je M4. Back to menu. A chci deploy. Už. Tak jo, jako natáčím 4 minuty a jakože nějak... 3 minuty víc na to hraju, takže a nevím... Ok, tohle jsem se naučil z CSK, vůbec mi to nejde. Ale to je spíš praš, typni! No vlastně, že si to prase ani dopomně se střílí. Ok, já běžím a naprosto jenom střílem a já doufám, že někoho vraždím, ale jako je tady fakt nevýhoda pro ty útoky, pro lidi, tady ta speed, já jsem rychlý jako pras a tamhle. Aha, já mohu prostřelit to sklo a jsem mrtvý. Ok, ale zabil jsem 3 lidi, no. Tak jo, deploy. Ok, to je můj dobrý. Pardon. Myslím, že tady můžu nějak vylepšovat skin nebo něco. Takže já se sem vylezu na hru.
A teď tady začnu jaksi... Já vůbec nevím. To je ještě taková špatná mapa. Je dobrý vědět, že co tyhle se skrčím, nebo lehnu, nebo co, něco. A musím, abych se zvedl, musím mačknout space. Co to je? To je lampečka, to nechci. Jinak sorry by mi to přeřvávalo, ale prostě já fakt Phantom Force stočím poprvý. A nevím ani, jak tady ta hra funguje, takže... Žmajra! Co to bylo? Já jsem na mě přeskočil úplně. Co to? Jsem skočil momentálně ze střechy. Já se dím, že jsem se nezabil. Takže běžím zpátky nahoru, abych se mohl zabít tentokrát. Ok, jenže já tentokrát nechci chcípnout, takže já tady jako oběhnu. Co tam sakra děje? Tady nikdo skoro nestřílí. Nikdo není, pokud střílíte. Tam byl někdo. Jo. Co si jistí? Aha, to je náš. Žmara, nějak fakt rychle padám. Tady v reálním životě bych taky rychle. Ok, blbý je to, že tam M4 je klikací, takže já nemůžu prostě držet klikací to. Ale, jako, není tohle to fakt špatný. A pokud se vám Phantom Forces líbí, no, já už jsem si myslel, že tady je konec mapy, že prostě tady za to se schovám a konec, prostě končím. Jak to posouvá. Ok, pusť mě. A, výborně, prosoukal jsem se. Pokud se vám Phantom Forces líbí, tak zanechte like a já budu rád, když tady to skončí, protože opět... Skra, to je tady jediná mapa? Nebo jak? Jakože není špatná, jako sere mě to, že já nemám i v CSku, aspoň mám to. Vybraním v ruce, když lezu, ale ten aim je hrozný, ale aspoň nějakou mám. Jako proč ne, ale jako ten mechanismus není špatný, hele co to je, to je, ještě, M4 a jednička, tu chci. V, aha. A. Ok, M4 a jedničku, to si, počkej, to není M4. Nic nevidím, je to slunce tak sere. Rush! Šmajra! No tak to se mi fakt nepovedlo. Tak jo, ale já bych chtěl být deployment, to je výborně. Jo, počkej, já jsem... Aha, já jsem ghost, já doufal co dobu, že jsem phantom. Já to už vůbec nevím. Jo, někdo za mnou. Můj aim je tak blbej! Co? Hej, kámo, ty jsi blbej. Ty jsi ne... Sakra, to jsou nějaký boti. To jsou boti! To jsou boti nějaký, vole! Hej, to jsou boti. To jsou nějaký boti, sakra! Kurva, to jsou boti nějaký, nebo co? Já vůbec nevím, milí vás, co kdybych tady něco nazýval tím, to není, ale prostě já opravdu nevím, prostě já... Jak to funguje, já vidím, že tam je týpek, tak já ho narašil. Uhni! Záda, kámo! Tak skupiní, dej to! Jo, dobrý, asi, ne, počkej, dej mi to. Opřem! Ok, dal jsem mu asi hlavu, což typu, že jo, ale... To všude, kurva, co jsou ty boti, sakra? Co to je, tady jsou boti, jo? Mě někdo, počkej, mě někdo zabil, či mě to zabil, sakra? Tak jo, mám tady jednu velmi zajímavou věc, a to proč jsou tady boti? No takhle, mě by nevadilo, že tady jsou boti, ale jde mi o to prostě, že já nerozeznám, na koho mám útočit, na koho ne. Ale to na to, že nějak on mi právě dal záda bot, tohle to byl prostě, tohle to je stopro bot, sakra, teď. Já si, jako, já jsem doufal, že tady ta hra bude něco jako CS a bude to mít dobrý rating, sakra, tady to je nejhorší pitch, na kterou jsem kdy hrál, pane bože. No. Sakra, a teď ty vole, ty když teď na mě jdou točí, kdo není bez pomenec, já vím, tady máme sejmu spojence, beru to. Sejmu spojence a jo, já to asi, počkej. Počkej, to je proti mě, no jasně, že jo? Já prostě vůbec nevím. Ok. Hej, kámo, klid. A u vás zlomil jsem si asi nohy, nebo co? Au! On mě zabil mrtvej, ten byl mrtvej už, no tak. Ty
moc nechápu, protože tady lehání si. Jako to bych to nechal, protože já si lehnu. A v tu ránu prostě, já nevím. Nevím, proč to tady krefí. A nevím, jestli je mrtvý nebo žije, ale to už žije. No to je bot určitě. Hej, to je bot nějaký. Nebo tak já ho zabil asi, no. Já nevím, jestli jsou moji nebo nepřátelé, jak to nechal, prostě je až ten nějaký uniformy. Jak opr... Jo, já to musím tak sníhit. Co kdyby mě to teď celou dobu přežívalo, ale prostě... Kámo, no mě, já prostě vůbec nevím. Já to nevím, jestli je proti mě nebo se mnou. Očividně byl proti mě. Ale o tom já vůbec nic nevím, protože... Prostě protože já nevím, kdo je se mnou a kdo proti mě. Oni jsou asi ty, co mají nějaký takhle štíty na zádech, ne? Nebo co to je? A dobrý, já nevím, kde je fakt proti mě. Kdybyste se, kdybych tady to fakt kazil a prostě vy byste si mě úplně mlátil do hlavy, říkali ty, to je takový idiot, ale prostě je mi líto. Nevím, jestli se mnou, nevím, jestli je proti mě, já prostě nevím. Jsi proti mě se mnou, Jsi proti mě se mnou. Na střeše typu, že jsou proti mě, ale... Jsi proti mě, jsi se mnou. Sakra, opravdu nevím. A tamhle ten ten neučil proti mě, proto mě střílí. Jop, a stříká z něj krev. No, právě si lehnu, a to znamená, že už je op. Mě právě zabil týpek. Mě právě zabil můj, protože... Takhle, řeknu takhle. Sorry fakt, kdybych jako to kazal nebo něco. Jako přece jenom já... Absolutně nevím, já jsem úplně nevím, o co jde. Další věc je to, že úplně všichni mají stejné uniformy. To, ten jeden pásek, který máme na sobě, o, není vidět ze zádu, takže asi nějak takhle. Není vidět ze zádu, to znamená, že já můžu točit na svůj a ani nevím, jestli je to můj nebo ne. Takže prostě fakt stupidita, co je, nevím, jako... Nevím, jestli se mnou proti mě, byl proti mě. Já jsem prostě, diváci, toto je nejlepší strategie, jak hrá Phantom Forces. Prostě střílejte po všech, co se hejbe. Jenže ne, tady ten týpek totiž je, tady ten týpek je víceméně se mnou, protože prostě máme všichni stejné uniformy. Tak ne, nechápu, jako, když my jsme asi teroristi, nebo jako, jak to tak vypadá, jak my jsme něco jako teroristi, tak nechápu, proč my třeba nemáme oblečení, nebo třeba jako, no mají prostě oblečení a nemáme taky nové prostě bojový outfity, vole, dit. Jako sorry, že tak kritizuješ, že tady to určitě bude těžký hejtovat, protože jako já znám lidi prostě. Jako řeknu takhle, komu z tohle to baví je kreten, fakt jako sorry, jestli jsem mluvil přímo na vás, ale prostě tady to nesnesu sakra. Tady to skončím dřív, než to vůbec začalo. Mě právě zabil týpek, který tam vůbec nebyl. Další věc, prostě on mě zabije týpek, který jako mám být. Nevím, jestli se mnou proti mě, nevím prostě. Řeknu jednu věc, tady to v životě natáč už nebude, je to nejhorší hra, kterou jsem kdy hrál. Tady to je, mě to jedno prostě, jestli tady to budeme stovku dislikeů. Mě to jedno prostě, tady to je nejhorší hra, kterou jsem kdy na Robloxu hrál. Nevím, jestli se mnou nebo proti mě, takže ty dostanu záda. No, jako, tyhle ty lidi prostě... Já nechápu, kdo může vytvořit blbost, jako beru. Takhle, beru jako to, že... Takhle, tady ten... Běhání a tady to všechno je dobrý, ale prostě outfit jsou úplně na nic. Na nic je to, nevím, jestli se mnou nebo proti mě. Jasně, že byl se mnou. Bot, nevím, jestli se mnou nebo proti mě. A když všichni jsou boti, to jenom je vidět, všichni jsou boti. Nevím, jestli jsou se mnou nebo proti mě, ale prostě neřešit, prostě zabít to. Musím všechno zabít, tady nic není. Ani hop tady nejde. No, tady nejde bunny hop. OK. Nevím, já jako opravdu sorry, jestli jsem se jako dotknul, ale tady to prostě, já... Naučte mě to nedohrát, please. Jo, ten byl proti mě, ale jasně, 10 životů mi zbylo. 10 životů. Kdyby tady to aspoň byla trochu originální hra, tak už by krvácelo byl mrtvý, ale to prostě ne, to... Prostě nemůže být to... Já kdyby, tak já jsem udělal tyhle dvakrát hlavu na mestu M4 a nic prostě. Tam někdo je a... No, nevím. Tak nevím, tady to je... Nevím, ten byl asi proti mě, co? Nebo se mnou? Nevím už. Pre ani nevím. Pre já ani... Jako... Tohleto... Jestli někdo uvidí, kdo spravuje ta Phantom Forces. Dej nám odlišný sakra... Dej sakra odlišný... Uniformy... Jako, tady ta hra...
jako není špatná, na ní nemusí být špatná, ale jde o ty uniformy. To prostě... Že tady byly normální uniformy, tak... Že tady jsou všichni stejný. Jak já mám vědět do kobu střílet? Okay. Jo, takže jinak, pokud byste kdykoliv se mnou chtěli zahrát Phantom Forces, tak spolehejte na to, že dostanete hlavu, i když budete v mým týmu. A, někdo po mě střílí, já nevím kdo, nevím, jestli se mnou nebo proti mě. On mě dal s Dragunovem. To není Dragunov, to je AUK, sakra. To, co měl v ruce, je AUK, to není Dragun. Ne, počkej, to byla M4, všichni mají v ruce M4. Zajímavý. A já se, nevím, ten je se mnou nebo proti mě. Jako... Tohle je vtipný, tohle je až vtipný, kdy tady ta hra špatná. Ok, tady je někdo mrtvej a kolečka na zdech. Je tady pizza na zdech. Což se mnou proti mě, nevím. Pizza na zdech, ok. Což proti mě ne, ty máš nějaký dragu na běga. Nevím, ty jsi byl proti mě. Viděli jste to, ten byl tutově proti mě. Ten mě prostě se otočil a hned byl z něj úplně good guy, prostě Tak asi nějak tak, jinak další věc je, že moje komentáře ještě stojí úplně za hovno, protože prostě tady to není co komentovat, to je te... Ne, jsi se mnou? Kámo, já ti nevěřím. Vypadáš jako, že jsi se mnou, ale já ti nevěřím, já ti prostě prošlipu. Nevěřím ti, nevím po kom střílíš ty, ale já střílím prostě po tobě. Ok, heal. A ta další věc je tady to, že tady to je nejhorší mapa. O, počkej, tamhle, dobrý, někoho se zabil. Další věc je, kde vidím své životy? Já nemám snad životy, jo, vidím tam, vpravo dole. Takže tady to možná bude největší rage, kterou jsem kdy na Robloxu udělal, a to věřte mi, že já na Robloxu nerageu, protože prostě většinou vyhrávám, ale... Ani o to mi nejde, prostě jde mi o to, že tady to je sračka. Počkej, ten je se mnou, ten byl se mnou, ten je se mnou, tady ten retard je se mnou, nemám žádný důkaz, že je proti mě. Jako... Opravdu, viděli jste to? Já vlastně nemůžu poznat, jestli je proti mě nebo se mnou, když, no tak fakt krásný, tady jsem dále z žebříky, no. Vzpomínám na to, jak jsem říkal, že Stalker nejzabagovanější hra? Ne, to jsem se velmi zmínil. Hele, ten nevím, jestli byl se mnou, protože prostě ne, okej, okay. Ten byl proti mě, ale tady není žebřík, no, já jsem na žebříku. Diváci, já jsem byl na žebříku. Ty jsi proti mě, že ano? I ty jsi proti mě, ale prostě já to nevím, já to netuším. A mám 17 sakra, co? Já to hraju, ty nevím, jestli jsi... Sakra, to je stupidní, to je tak stupidní. A očividně i nějaký ostatní lidi neví, jestli jsem s nima nebo proti mě. Ok, já jsem tady prolez pod nějakým billboardem. Když takhle lehnu, tak si se nemůžu skoro hejbat, ale... Zase jsem OP. Jako takhle, v CSku jakýkoliv střílečkách mi jde jediná věc, a to rašování, ale když se ani nevejdu do ventilace, odkud bych rašoval, tak... Teda... Někdo je za mnou, někdo běží za mnou, pojď sem! Chutím! Ať jsi můj nebo nepřátelský! Ok, jsi můj, dobrý. Ok. Jsi se mnou? Jo, jsi se mnou. To by asi byl konec, kdybych zjistil, že byl kdo sám proti mě. Distance, proč píšu tu distance? Sakra, někdo po mě střílí jasno, nebo já nevím, jako tady ty zvuky jsou celkem na nic, ale... Zmajra! Tohle to mi už neděje, to sakra, proč tady není nějaký přirozený spawn. Victory! Ok, kámo, vyhrál jsem. Kdo seš? Ty seš to Tegra a ty? Jo, jsem lepší než ty! Jsem mnohem lepší než ty, noobe. Ok, asi nějak tak. Fakt štve mě celkem to, že... No počkej, mám tady nějakou odměnu? Nemám! No jasně, že mám, ale mám kejsu. Já nechci kejsy, sakra. Ok, vidím to na to, že... No vlastně já nemu... No, jako tady to fakt úplně prostě... Náramek, který není vidět, když máte v ruce zbraň. Hrudní pancíř, který není vidět, když ležíte. Zadní pancíř, který není vidět, když ležíte. A tady to prostě, my jsme všichni úplně stejný, pane bože, to jako já mám dost, sakra. Squad deploy spawn on... Co? Crane camper, co? Alovet to spawn on... Spawn on you. Jo, takže spawnuje mě to na mě. Další věc je to, že nechápu, co tohle to je, ale prostě tady nějaký jakýsi cooldown.
Intermission, no tamhle vpravo vidíte Intermission, ale prostě tady to tak blbě zakreslený. Buy credits, no tak to jako, já bych si nekoupil ani tady to. Tak jo. This only... Aha, takže tady to odemyká starter casey, který v té hře nejsou. Ok, zkusíme si teda koupit nějakou case-ku. Takže máme tady random. Máme tady starter, ok, starter, koupím si starter case. Teda, kdybych věděl jak. Jak si mám koupit? Jak si mám koupit? Jo, tady, boy case. Ano, konfru. Jej! Výborně, inventory. A odemykáme. You must use. A já, jak ho mám jako žijusnout? Prosím, pomozte mi. Výborně. Tak jo. Můžeme padnout. Nic. Můžeme padnout. Žlutá barva, červená barva. Ne, to je tam. Můžeme padnout světle žlutá. Jo. Takže mě můžou padnout barvy. Ne skiny, nic, jenom barvy. A je tady jedna zajímavá věc. Když dostanu yellow, budu mít gold, protože to je úplně stejný, takže... Takže pojď, yellow, to úplně nejzákladnější, to není nejzákladnější, to je nejvíc rare, no. A se dostanu za barvu. Já jsem dostal něco na MP5, jenže to co sranda, jak se mám sakra získat MP5, a tady equip. Aha, tak ne, protože jako tady mám, co to je? Okej, proč to není ten skin? Milí váci, právě jsem v nějaký si kostce, v nějaký kleci. Nebo nějaký retard. Jdu se teda najíst teda, nemělí to. Ham, tak, co se děje, co se sakra děje? What the fuck is happening? Ne, how many? Happening here. What the fuck is... No, jo, fajn, hashtagy. Hey, kámo, ještě proti mě. Sakra, použij tohle. Tak. Já mám glocka, děláš si stranu, já mám glocka. Takže jo. Já jsem terorista, určitě. Cipni! Co to děje, sakra? Hej, já chci ven! Hej, já chci ven! Hej, chlape, já chci ven, půjď mě ven. Už taky asi už. Cipni, já chci ven totiž! Musím tě asi zabít, kámo. Protože chci ven! Chci ven! Co mám dělat? Hej, co mám dělat? Pomoc, já jsem tady uvězněn, navždycky. Pomoc! Flare donation! Já mám i knife takovýhle, co to mám, sakra? Já mám nějaký... To není knife, sakra, to je... To je takový ten... Já už vím, no mé, to je takový ten... na ty koberce, takový ten, nevím, jak se jmenuje, takový ten vysuvací. Si pamatuju. Nevím, proč, když tím kudu do někoho. Jo, teď z tebe bude taková stříka krev asi. Starý mě to, že to musím takhle... vybraju, že mrtvý. Co mám sakra dělat? Co sakra mám dělat? No jest, takže... pokud se vám Phantom Force líbilo, jako podle mě je to jako extrémní píčovina, já už to v životě natáčet nebudu. Tak zanechte like, ale prosím vás to ne, protože to by mě nutilo hrát to znovu a to prosím nechcete. Já to nechci hrát znovu. Hoďte, prostě jenom koukněte na to a nemusíte lajkovat. Protože tohle to je... Co to je? Ok, takže já vlastně tady... Já jsem právě chcípnul. Jo, dobrý, už. Výborně, už, konečně. No. Tak přece jenom, dáme si ještě jednu bitvu a potom končím, protože... Já už jsem doufal, že mi to nespavne, abych to mohl ukončit, ale... OK. Další věc je to, že já nemám skin, jak to koukám na to, já nemám skin, takže... Já jsem vyhrál skin, který se ani nemůžu equipnout.
Nebo můžu. Ale do toho lobíčka se už nedostanu, co? Tak, už se, já jsem... Aha. Já jsem jakože myslel, že, jakože... Když jsem ghost, tak... Já jsem doufal jako, počkej, dáme. No, on mě čím mě to trefil, sakra. Ráš ty vole, čím to po mě střílíš? Kámo, ty jsi nějaký OP, ty jsi nějaký cheater už. Aby to mi nemohl dát. A dobrý, zabil jsem očividně ghosta. Protože je červený, že jo? Tak. Ráš, sakra! Utočím, já ho nemůžu oběhnout, to nemůžu přebít rychlejc. Je to SMG, idiota, SMG! OK, nechce, aby mě to zabil. Aha, to je fakt, ty vole, tak jako já jsem chtěl spáchat sebevraždu, ale tak nějak to dopadlo. Počkej, auk, vek, dělej. Ten svek. Mě do mě utočí, nevím kdo. Jo, tímhle do mě utočil. Aha, tak nic. On mě upišlo vlukem, jo. OK. OK. Co teď? Já jsem opět spavnutý na druhém konci mapy. No já tohle to nedohraju, já prostě, jo, ještě 9 minut, na tohle to nervy nemám. Milí diváci, toto by bylo z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, znechte like, je mi to jedno, prostě tady to natáčet nebudu, jenom pokud byste chtěli vy. Takže asi nějak takhle. Omlouvám se opět za ten cooldown, který jsem si dal mezi těma videama. Já doufám, že jste teda video užili. Tohle by bylo teda všechno, no, mějte se, já se tady zadu na gauč a my se vidíme u dalšího videa, protože tím se mějte a čus.